Ty vace klesá, jestli pak nebudu prohrávat náhodou, když to klesne. Já už jsem v plusu. 6. Poslední jáček. To je dobré! Co? Poslední. Jo! To je smrt tak blízko, kámoško, když jsme byli tak blízko. Prostě představte si ten mím, jak tam prostě kope. Teď jsme těsně před tím diamantem. Teď to nesmíme vzdát, protože jsme těsně před tím diamantem. Poslední. Většina gamblerů prostě skončí před velkou výhrou. A já nejsem jeden z těch. Jo! Dobrý, jsme v plusu, jsme 100% v plusu. Když jsme začínali, měli jsme kolik? 200? Teď máme 400.